Takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videjka a dneska to bude videjko z Mailoboxu, kde se podíváme, co jste to tam poslali za nějaký ty dárečky nebo za nějaký oferky. Tak pojďte se na to společně se mnou podívat. Tak, jdeme. A jak už můžeme vidět, už tam, už tam to tady normálně svítí, už nám to tady ukazuje, že tam jsou nějaký dárečky, tak se na to společně podíme, pojďme podívat. Takže první tu máme Zdendu, takže Zdenda nám tady píše otevři ve videu plus a zdravím. OK, z tak my tě taky zdravíme do videa, takže z čauky čauky, přeju ti krásný dopoledne. Jdeme se podívat, co jsi nám to tam poslal. OK, OK, spiny, tak já ti, já to samozřejmě třikrát zatočím. OK, Zendo, Uh, free. Uh, sam. Takže samé zdravíme tě do videa. Sam nám tady posílá dva laky bloky. OK, děkuju moc, děkuju moc. Pak tu máme od a píše nám tady uh, V Ceza jsem dal... Jo, jo, tak Včera jsem dal uh, Dva huge, tady máš třetího. A můj nick na TikToku je Vigo. Kámo, ty seš blázen, děkuju moc! Oh, díky moc za huge painted ketku, díky moc, nebo jak se tomu říká, to nevím prostě vyslovit, takže se omlouvám, takže prostě díku za huge, díky moc, díky moc, díky, díky moc za fakt huge, kámo, já jsem fakt jako mega rád, fakt ty kokos, díky moc, kámo, z zden, zden do. Oh, ne, to není z ale zdravím tě, kámo, čauky, čauky, díku moc za huge, kámo. Díky moc, díky moc. Pak tady máme giftík od Vin12Youtube. Pozdrav plus. Takže Vin12Youtube. Kámo, zdravím tě do videa. Čau, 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 kámo. Čauky, čauky. Takže to si beru 20k, kámo. Děkuji moc, děkuji moc. Plus dej to do videa. Vin12Youtube. OK, do videa. OK, OK. Já nevím, co si s tím myslel. Jako, že do videa. Za 30 komet. O, co za 30 komet? Za 30 komet a hele, to asi ne, když tak se pak třeba domluvíme. Sinej free. Kámo, díky moc za large gift. Kámo, díky moc, díky, díky, díky. Pak tu máme o TM4SK0. Máš ještě něco v posoji keď, hej, plus dej jednu exkluzivku. Ale asi nemám, kámo. Za tohle bych tu to úplně asi nevzal. Pak tady máme od Mária ze streamu Free. OK, díky za Lucky Block. Děkuji, děkuji, děkuji moc. Díky moc, díky moc. Uh, od Jakuba tady máme Free Pozerám na stream. OK, OK, Jakube, tak tě taky zdravíme do videa. Díky moc, díky tady za Pety, děkuji, děkuji. Pak tu máme Jonglos za růže. O, nevím, co úplně myslíš. Jo, jako za růže, jako myslíš, že jestli jsem ti posílal jako za růže, nebo to, to ti radši vrátím, u toho jsem si fakt nejsem jistý jestli to myslíš, jako, že já jsem ti posílal, nebo že já ti mám poslat a ty mi to dáš, takže takže to jsme všechno vrátili, takže jsme vlastně projeli celý mailbox, některým jsem to vrátil, a některý třeba co bylo že mám pozdravit do videa, a tak tak to jsem vrátil, nebo jsem si to nechal, a ještě musím splnit teda jeden úkol, který on mi dal a musím tady zatočit v tom spinny wheel. Jo, třikrát, takže jdeme třikrát ještě zatočit. Ať to splníme. Takže nám tady padlo 2K, OK, to je docela dobrý, ale může, mohlo být i lepší. O, oh, no, to je špatný, takže ještě naposled zatočíme. OK, nějak nám to nechce fachat co pak se děje? Už, už nám to točí. Tak, 25, no, tak dá se, dá se čet. Dá se. Takže jo, já jsem pro dnešní videjko by to asi bylo všechno. Já jsem celý mylobox teda rozebral, někomu jsem to vrátil, něco jsem si nechal, a jak jsem říkal, co bylo za free, to jsem si nechal, pozdravil jsem do videa, ještě jsem poděkoval, já fakt vám moc, moc a moc děkuju za tu podporu, co mi tady v 5,99 dáváte, já si to fakt obrovsky moc vážím a všem děkuju za to, co jste poslali. A já se s váma loučím a zase se uvidíme u některého videa. Tak jo, zatím, čau čau.